Hradečtí šipkaři mají srdce na pravém místě. I letos dokázali, že jim není lhostejný osud dětí, které mají zdravotní komplikace, a uspořádali už pořadí druhý charitativní turnaj. Ten se uskutečnil na Novém Hradci Králové. Výtěžek akce je určen Davídkovi, který statečně bojuje s vestovým syndromem. Tohle je druhý ročník teprve. Prvním ročníkem jsme vybírali peníze na tříletou holčičku Vanesku, která měla nemoc motýlí křídel. Letos druhým ročníkem jsme vybrali chlapečka tady z Hradce Králové, Davídka jménem. Má vestův syndrom, je mu už 14 let a jeho rodina potřebuje předělat bezbariérově koupelnu. Právě protože už roste a je to ležící pacient, tak už přibývají kila a ta maminka prostě mladého neunese. V tom to celý je. Podpořit dobrou věc dorazili šipkaři z celého východočeského regionu. Šipky hrajou 15 let a proč si nepřijít zahrát jako šipky zrovna pro třeba pro Davídka nebo pro někoho jiného. Mělo by to hlavně se dělat víckrát, tyhle turnaje pro takovéhle věci. V rámci charitativního turnaje proběhla i dražba. Dražily se například podepsané dresy hráčů hradeckého Mountfieldu, hokejky i fotbalové dresy. Charitativní šipkařský turnaj vynesl téměř 80 tisíc korun, které organizátoři předají v nejbližších dnech rodině nemocného Davídka.